Tak máme tady další lekci. Jmenuje se noční foto a podobně jako černobílá fotka není vlastně černobílá fotka, tak noční fotka vlastně není ani celá a jenom fotka v noci. Na začátek této přednášky vždycky studentům řeknu, co potřebují vědět, aby vyfotili dobrou noční fotku. Potřebuje staty. Potřebujete znát takzvaný expoziční trojúhelník, znamená, co se děje, když zvednete ISO, co se děje, když zkrátíte nebo prodloužíte čas, co se děje s hloubkou ostrosti, když pracujete clonou. No a pak potřebujete čelovku, kde když fotíte v noci, tak potřebujete vidět na aparát a zkrácení karty a baterky. No a pak řeknu, že děkuju za pozornost a čekám na dotazy. A teď se studenti dělí na několik skupin, kteří se začnou zmateně koukat, někteří se začnou jakoby zvedat a někteří tady, tak to je všechno. Ne, samozřejmě není to všechno, je toho daleko víc. Tak, noční fotka. Dobrá noční fotka by měla začít rozmyšlením si tématu a hlavně rozmyšlením si stanoviště. Dejme tomu, tohle je pohled z jachtklubu, někde na Sardinii tuším. Za dne normálně běžná fotka, nikomu si asi moc ukazovat nebude. A teď začněte sledovat to, co se děje s tím měnícím se přirozeným světlem. Je to boj. To, co se blíží, až se setmí, tak je boj. Buď bojujete s technikou, s aparátem a s editorem. A teď to začne být zajímavé. Modrá obloha ještě, ale už se dosvítí umělé osvětlení, kterým říkáme, že jsou přirozený světa, kde vlastně patří přirozeně do té krajiny. Tak tohle je taková ta typická nejlepší noční fotka, byť vlastně není vůbec nafocená přes den. A tohle je ještě o stupeň lepší, kdy ta obloha už je hezky tmavá, krásně, krásně svítí umělý světla. Úplnou noc, když už je černá obloha, tak to není nic moc. Fotka to většinou nevychází pěkně. Fór je totiž založený na kontrastu teplých barev a studených barev. Takže tohle nic moc. Ale po ránu to může být zase zajímavé. Tady třeba je vidět vycházející slunce, který se odráží tam v těch apartmánech. Ještě se sice odráží, ale obloha už je podsvětlá a už to není vůbec na ničem. Můžete využít v exteriérech třeba umělého světla na svícení. Umělé světlo v podvečer, takže ještě je tam zbytkový denní světlo. Zase tam máme ten hezký kontrast toho modrého kontrastu. Je to boj. Opravdu bojujeme s tím vším, co je tady dole vyjmenovaný, ale rovnou řeknu, že takovýhle úžasný outdoorový kompakty se hodí na outdoorový akce přes den, ale interiérek s umělým osvětlením prostě nenafotí nic. A pokud se z té fotky pokusíte něco vytáhnout v editoru, tak to bude, jak ukazuju tady, úplně beznadějně zašuměný. Pokud se pokusíte takovou rozmazanou fotku doostřit, tak výsledkem bude zase naprosto nepoužitelná fotka. Pokud si vzpomenete, že aparát má blesk a budete se chystat fotit třeba z auta, zapletete interní blesk, tak ten se krásně zachytí odraz přístrojové desky před volantem a prach v autě, ale nikam dál se samozřejmě nedostane. Stejná situace, učebna na vysoké škole ekonomické, stejný vyučující, jednou focený kompaktem, který s tím samozřejmě neporadil. A tady už je lepší technika. Problém, nebo rozdíl je v tom, že ty kompakty neumožňují efektivně využít citlivosti. Naopak tady 6400, ten šum tam sice nějaký je, ale je buď nezřetelný, nebo tam není vůbec. Jsou situace, které se odehrávají bohužel třeba jenom večer, takže třeba požáry v Kanadě,
buď je to večera, nebo je toho světla tak málo v důsledku dýmu, že je to vlastně noční fotografie. Shodou okolností to bude skoro rok, kdy se odehrála tahle tragédie v Paříži. Tady někdo věděl, co s tím aparátem dělat, protože použil malou hloubku ostrosti, zaostřil na tu hořící katedrálu a ty lidi ten má krásně rozmazaný, ať už malou hloubku ostrosti, nebo tím, že se trošičku hýbali. Takže to jsou situace, které jsou focené za snížené hladiny osvětlení. Takže přednáška by se vlastně měla jmenovat Fotíme za snížené hladiny světla. Takže to je smutný věc. Tohle je úžasná fotka, vlastně první fotka, kterou nafotili hasiči, když vlezli do té katedrály. No a tady krásně vidíme rozdíl mezi noční fotkou, kde aparát byl stabilizovaný na zábradlí nad Střeleckým ostrovem na mostě a tady vpravo ukázka, kdy ten aparát stabilizovaný nebyl. Takže bojujeme, ale ty ranní a večerní světelné atmosféry, proměnlivé světelné atmosféry, jsou tak krásné, že někdy doporučuju se vykašlat na stativy a na ISA a úpravy a prostě jen se tak koukat a sledovat, jak ta příroda se stará o to osvětlení. Doporučená literatura pro ty, který opravdu zajímá noční fotografování, no obecně tedy fotografování, když je málo světla, tak to jsou autoři, kteří jsou docela fajn. Za nejlepší já osobně považuji tuto knihu. Napsal ji pan Jan Pohrybný, kromě toho, že většina jeho fotek je tedy nočních, tak on kombinuje efekty, který udělá skutečně, potom trošičku Photoshop. Jo? Takže skutečně vymodelovaný ledový kvádry a do toho domontované osoby podobně. Tady se můžete podívat na některý z jeho fotek jsou opravdu inspirativní, k čemu se zase dostaneme, kde inspiroval i mě. Takže tady asi ani Photoshop nepotřeboval, někde blízko ruční boudy, prostě vyhnul mu jakýhle díry, dal tam obyčejní vánoční svíčky a jsou to zajímavé abstraktní fotky. A pak ještě vydal jednu knihu, ta je taky super. To je zase o práci s barvama. Hezky se to čte a jsou tam hezký fotky. Noční fotka opravdu vyzývá boji. Tohle je fotka z nějakého předloňského festivalu světel, když se vám podaří nafotit něco světelného, co někdo vymyslel, ještě s památkama v Praze, tak to je úplně úžasné. Proč je to tak těžký? Protože tady kromě kreativity, kompozice vstupují do hry i technické parametry a to, jak technika fotografování, ovládání aparátu, takhle přistupuje už i schopnost práce potom s tou fotkou v editoru. Znamená, měl by si fotograf, který se pouští do nočního focení, uvědomit, co lze s fotkou dělat, protože opravdu jsme na hranici technologických možností. A tady vstupuje do hry velmi důležitá věc, a to znamená histogram. Doufám, že všichni vědí, co je to histogram, že ukazuje rozložení tmavých tónů, středních a světlých tónů. Pokud fotíme ve dne, tak ten histogram je většinou takový umírněný. Tady je sice přilepený pravýmu okraji, což znamená, že jsou tam nějaký přepaly, ale když se fotí v zimě, tak samozřejmě tam nějaký přepaly budou, tady jsou indikovaný žlutě a černě. Když fotíme v noci, tak se může stát, že ten histogram bude úplně obludnej, že bude přilepený na levou stranu, což znamená, že tam jsou velký černý plochy, ale pokud je to záměrem, tak proč by tam nebyl? Histogram vám pomůže odhalit, zda je třeba velká černá plocha zachranitelná. Takže pokud nemáte zrovna kvalitní monitor, tak se vám bude zdát, že to, co jste vyfotili tady, že tam není,
ale histogram nelže. To, že ten kopec není přilepený doleva, znamená, že tato plocha není úplně přepálená a že ji lze zachránit. Hovoříme v souvislosti s histogramem o tzv. Previzualizaci. Této previzualizace, pozor, státnická otázka. Vy byste se měli podívat v histogramu, jak vypadají ty polnutí fotky, a než začnete editoru tahat těma táhlama doprava doleva, měnit expozici, jasy, stíny, tak si rozmyslet a v hlavě si vytvořit cílovou představu. Za tu fotku chcete zesvětlit, ponechat, stmavit nebo jí převíst někam barevně. Do previzualizace patří i hledání nedostatků. Takže samozřejmě nereálná retuš, to je jasný, a především šum. Z takovýhle zašuměný fotky v životě neuděláte takovouhle fotografii. To prostě technicky nemožné. Takovouhle rozmazanou fotkou nedovostříte ani náhodou. A o čem se teda budeme bavit? Jak už jsem říkal, není to pouze fotka v noci a není to pouze černý obdélník s nějakým bílým měsíčkem nebo nějakou lampou. Takový ty základní typy nočních fotek, to může být třeba záznam z divadla, můžou to být klidně třeba ateliérový, modelingový, umělecký fotky, samozřejmě hvězdy, měsíc, interiéry, koncerty, architektura, podvečerní odlesky, poloprůhlednosti. Schválně, kdo ze studentů vysoké školy ekonomické pozná, co je to za budovu. A můžete využít i speciálních efektů, který někdo vytvoří na vás, že jo? Známý tančící dům. A tady je ten tančící dům taky, ale to navíc. To, co tomu dává tu třešničku na dortu, to jsou tady ty dva mladí lidi, který jsem na pozadí tančícího domu nějak pod sobě mali. Tohle jsem jako zíral, to je Temelín v Jižních Čechách a oni tam promítali nějaké laserové projekce na ty věže, to bylo docela zajímavé. Tady si všimněte zase, jak dlouhý čas rozmáznul ten mrak, který se z Temelína vyne. A abyste viděli, že tahle přednáška nebyla přetočena někdy dávno, tak tohle je opravdu aktuální fotka z 9. dubna. Taktéž. To je přesně ten případ, kdy je možná lepší nefotit a jenom sledovat, jak se v průběhu minut mění barevnost takový tý cukrový až po plný světlo. To nejdůležitější na začátek. To jsou asi jako ty nejdůležitější věci, které byste si měli rozmyslet, než se vydáte fotit v noci. Co je z toho nejdůležitější, to se vůbec nedá říct. Všechno je důležité. Denně bych měl říct světelný objektiv. No a co nejsvětelnější objektiv, který vám umožní fotit pokud možno bez blesku. A rozhodně nepoužívejte plošní měření, ale používejte měření expozice s prioritou středu, abyste měřili tam, kde chcete vy, a ne tam, kde to, jak to vyhodnotí aparát. Klasické otázky a z nich asi nejdůležitější jsou ty červeně vyznačené světlo, umožní mi vůbec ten můj kompakt to vyfotografovat. A to by se člověk měl teoreticky rozmyslet v klidu, než začne fotit, ale praxe říká, že na to zase tak moc klidu není. Takový základní situace podle intenzity světla, ukážeme si je tady na obrázcích, takže to je typický podvečer, spíš pozdní odpoledne. Aby ta fotka vyšla, tak musíte strašně moc experimentovat s místem, kam měří, s místem, kde se měřil. To jsou tyhle ty terče. Zkoušet,
zkoušet zpravidla, když je tam vodní hladina, zkoušet to na vodní hladině nebo na středně šedých mracích. A samozřejmě experimentovat s EV, s expoziční kompenzací. No a důležitý je být na tom správném místě ve správný čas. Tohle není správný čas pro pocení týhle úžasného kanionu. Tohle taky není správný čas, že to světlo nedopadá z těch správných směrů. Čistě teoreticky by se to dalo vyfotit pomocí HDR-ka, pak to ve Photoshopu složit dohromady, ale i když ty technologie HDR se strašně vylepšily v poslední době, teď mluvím o HDR v počítači, ne ve foťáku, to bych vůbec neskoušel. Vylepšily, tak ta příroda většinou pak vychází barevně taková podivná. Takže je lepší bojovat a zkoušet teda nafotit jenom pomocí různých experimentů s EV a s místním měřením. Podvečer, může to být i ráno samozřejmě, tam už experimentujete s EV a většinou musíte ubrat docela dost. Tady se ubral minus 2 ze 3 stupňů, protože kdybych neubral, tak tady ta levá polovina ukazuje, jak by to asi vypadalo. A z toho bych radost uměl. Nacházíte-li se v blízkosti vodní hladiny podvečer nebo ráno, ku podivu funguje, když namíříte střed na vodní hladinu, namáčknete a pak exponujete. Takhle to vypadalo a takhle by to vypadalo, kdybych namířil ty skály a neubral EV nebo ho ubral málo. Takže bylo nutno hodně ubrat EV, aby ta atmosféra byla taková, jaká je. Opět tedy vodní hladina, ideální pro tento typ fotek. Nebo to můžete zkusit na středně šedých oblacích. Doufám, že stíháte sledovat tady ty exifové údaje, abyste se naučili nastavovat manuálně clonu, čas a citlivost. Jakmile už ta obloha je beznadějně tmavá, skoro černá, tak už měřte, zkusmo samozřejmě, uděláte víc fotek, měřte na těch středně osvětlených místech scény a jedna z těch fotek by mohla vyjít. No, takže tady na středně osvětlené části chrámu svatého Uta. A tady nahoře je nuda, a protože měsíček se bohužel nikde nebude nacházet v této části, tak tady si můžete dovolit takový malý podvod a z jiný fotky ho tam vysadit. Jakmile tam obloha vůbec není v interiérech, tak tam už musíte použít různý druhy nasvícení, blesky, baterky, lampičky a podobně. Tak to bylo rozdělení podle intenzity světla. Teď se podíváme na rozdělení podle motivu. Tak, pokud se tam pohyb není, nic tam nehejbe, tak jdeme do priority clony, nastavíme si takovou hloubku ostrosti, jakou chcete, clonovým číslem, měříme, aparát k tomu dopočítá nějaký čas, on bude dlouhý, takže musíte mít stativ, a z pravidla je potřeba ubrat EV. To bylo v režimu priority clony. V režimu manuální si namíříte třeba na oblohu, pokud chcete mít hezkou městskou fotku modrý oblohy s už nasvícenými budovama, namíříte v manuálním režimu, nastavíte si clonu, rozumíme tomu, tady byla nastavená clona 8, a ono to ukazuje, že to je přeexponované. Takže doladíte čas, tak aby vám tady ten ukazatel přeexpozice neukazoval ani doprava nebo doleva. Je to v pořádku, takže pro tuto světelnou situaci bude správná tato kombinace clony a času. A protože jste v manuálním režimu, nemusíte namačkávat,
zkomponujete tu správnou kompozici, on to samozřejmě bude řvát, ale to ignorujete, výsledkem je teda ta správná fotografie. Tak, typická ukázka fotky focené v tomto režimu. Necloňte málo, to by byla malá hloubka ostrosti, a při naopak vyšší cloně, ale to jsme si říkali, vzniká takzvaná difrakce. Ten lom, který tu fotku pokazí barevně, ostrosti všichni. Vyšší clonové číslo způsobí, že vzniknou krásné hvězdičky okolo světel. Vždycky to bude hezčí než tyhle ty bílý koule. Pokud se tam něco hejbe, tak jdete do priority času a experimentujete s časem, případně i s bleskem, tak, abyste zachytili to, co se hejbe, tím způsobem, jak jste si to představovali. Noční portrét. Kompakty mají dokonce režim noční portrét. Režim portrét je založený na synchronizaci s pomalou závěrkou. Ještě se k tomu dostaneme později. Teď jenom ukážu, že tohle je správně vyfocený režimem synchronizace blesku, protože kdybyste to vyfotili jenom s bleskem, tak budou nasvícený jen ty lidi vepředu a přijdete o to pozadí. Čili delší čas a na konci nebo na začátku toho času se zapne blesk a vznikne takový noční portrét. K tomuhle se ještě dostaneme, to považuji za docela dost důležitý. Já tady to ukazuju. Tahle fotka vznikla tak, že aparát exponoval, to vepředu bylo ve tmě, takže to nezachytil, ale zachytil ty světla noční Prahy a na konci expozice blesknul. Vyfotil ty lidi vepředu, ale dohromady to dalo tuhle výslednou fotku. Takže takhle se dá dělat efektní rodinná fotografie na pozadí třeba města. Portréty ve většině případů chtějí měkčí světlo, aby ty tvary obličeje byly hezčí, takže tady se nabízí možnost využít zmenšený množství světla, ty portréty vyjdou pěkně. A když je málo světla, tak je strašně důležitý, kde měříte expozici. Jo? Podívejte se, jak vycházejí různě dvě fotografie. Ten tady zase ukazuje, kde měla měřená expozice. U těch portrétů je důležitý lehce projasnit oči. Já to tady zvětším. Jo, tady je normálně vychocená fotka, tady je normálně vychocená a v editoru si potom jsou ty oči projasněné. Mně vypadají líp, jo, mavý oči. Ale to je poměrně dlouhá, náročná operace na přesnost a dá se toho dosáhnout velmi jednoduše tím, že si doblísknete. Samozřejmě ne tolik jako tady, ale nastavíte vhodnou intenzitu, abyste lidem nevypálili oči a to lehké doblísknutí zajistí to bělmo. To je to, co se normálně na reklamních fotografiích dodělává v editoru. A kromě toho, že je prokreslený to bělmo, tak tam vznikne ještě taková ta bílá tečka, říká se tomu jiskra ve očích. Třešnička na dorky. Takže je to výzva, většinou musíte obětovat jeden parametr za jiný parametr, to už závisí na vás, že jo? ISO, staty, všechno tohle musíte řešit, ale pokud se to podaří, tak vznikají fotky, které za normálního světla nedosáhnete. A je to boj. Je to boj, boj, protože, jak už jsem říkal, jste na hranici techniky s aparátem a techniky s editorem. Je to boj a já mám rado, že studenti denního studia i studenty univerzity třetího věku s tím bojují velmi úspěšně. Tady je jedna z výstav, který jsme měli v centru Fotoškoda a podívejte se, většina těch fotografií byla focená právě
za umělého osvětlení nebo při slabém osvětlení. Pokud jsou tam nějaké lokální světelné zdroje, tak vznikají jako dramatičtější, zajímavější fotky. Samozřejmě to přináší problém s kontrastem. Podívejte se, jaký je rozdíl mezi normální, řekl, dovolenkovou fotografií, a když ze stejného místa, stejnou situaci fotíte za menší hladiny světla, je to daleko zajímavější. Jediné, co tady chybí, jeden z těch stanů měl být taky nasvícený, aby tam bylo popředí, ale to už je taková malá lež, která se v tom Photoshopu dá zvládnout. Rozdíl mezi denní fotografií hračán, podvečerní, v tomto případě ranní fotografií, pohled přes Prahu na Hradčany ve dne a nuda. Podívejte se, najednou to vypadá zajímavou věc. To už jsem mluvil. Pont du Gard, mostu Avignonu, světlo nic moc, jediné, co se dá udělat, je experimentovat s náklonem, anebo počkat, až to příroda mimo pořadatele nasvítí. Vždycky, než začnete zvedat citlivost, tak zkuste se o něco opřít, foťák něco opřít. Až poslední, co by se mělo řešit, je blesk. Ku podivu v městské aglomeraci, když jsou ty nejrůznější zdroje, tak někdy vychází nastavení barevnosti bílý na denní světlo. Nebo na žárovku, jo? Chcete experimenty. Samozřejmě musíte počítat s tím, co udržíte z ruky, pokud máte stativ, a redukci šumu, o tom už jsme taky mluvili, redukci šumu při dlouhé expozici můžete zapnout, ale při vysoké citlivosti vypnout. Protože každá redukce šumu je v podstatě rozmazání fotky. Znamená, přicházíte o detaily. A dělá to ten počítač aparátu. To je daleko lepší to pak udělat v softwaru, kde třeba můžete odšumit jenom tu oblast, kde ten šum vysloveně ruší a nepřijdete o detaily. Tak, tady je to asi jasný. Pokud fotíte nebo v podvečer, tak kromě toho, že hledáte zajímavé místa, tak někde je dobrý si najít i vhodnou ochranku, která v těch různých turistických lokalitách od Gruzie až po Dominikánskou republiku. Ty průvodci totiž, ta ochranka, to jsou průvodci, že jo? A oni většinou vědí, kde jsou ty správné místa a kam na ty správné místa jít, takže vám můžou pomoct. Baterku, o tom jsem říkal, rozhodně si, pokud můžete, pořiďte dálkovou spoušť. Ať už v horším případě kabelovou, lépe ale bezdrátovou spoušť. Pokud ji nemáte, tak se vám nezbývá než samospoušť, ale samospoušť spustí v určitý okamžik a tak chcete fotit v jiný okamžik. Jo. Tohle je jasný. RAF. I RAF má svý hranice. Takže tady ukážu situaci, vyfotil jsem tyhle fotografii. A pak jsem si uvědomil, že ta fotka by měla mít vlastně popředí. Takže se otevře fotka Lightroomu nebo Zoneru, aplikuje se na ní zesvětlovací přechodový filtr. Co se stane, když si to zvětšíme, tak jste tam zanesli naprosto neúnosnou míru šumu. Přitom stačilo v tomto případě si jenom to popředí nasvítit. Zapnu mlhovky u auta. Takže zraven lze experimentovat, ale má taky své hranice. Stativ. Základní parametry stativu. Aby byl dost vysoký, abyste se nemuseli schejbat, aby byl co nejlehčí, abyste se s ním mohli tahat, a aby byl co nejpevnější a ještě nejlevnější. To nejde vůbec dohromady. Na hlavě stativu moc nezáleží. Důležitý je, aby byla kulová, ne s takovou tou pákou, to je pro kameru, aby byla kulová, aby měla stativovou hlavičku, stativovou destičku. Stativovou destičku si natvrdo přišroubujete k aparátu a pak jenom zacvaknete, zajistíte.
Takže stativová hlava, ta může být ta nejlevnější, ta se dá pořídit okolo 1000 korun, ale ten vlastní stativ, to už je, tohle je Gidzo, stál asi 30 nebo 50 tisíc, karbonový vláken, je lehonký a přitom pevný. Takže tady ukazuju jeho pevnost, co pověřil, když jsem ho používal jako hole někde ve skalách. Leckdy stačí takovýhle malej příruční stativek, nebo dokonce se dělají takovýhle klipsny, který můžete připnout na kliku od dveří nebo na auta. Státnicová otázka, zda z ruky nebo na stativu. Samozřejmě závisí na tom, co fotíte, když budete dělat nějakou dokumentární fotografii z nějakého koncertu nebo z nějaké demonstrace, tak tam asi těžko budete stavět stativ. Tohle je potřeba si rozmyslet. Každopádně platí, že stativ umožní víc zaclonit, to znamená krásně vyniknout v interiéru třeba ty detaily. Tady opět Střelecký ostrov, ale tentokrát už to není focený kompaktem ze zábradlí, ale je to focený zrcadlovkou ze stativu. Vidíte, jak jsou krásně prokreslený ty detaily. A to je ten festival Signál, festival světel v Praze. Je super, tam se člověk naučí krásně fotit. Stativ umožňuje upevnění aparátu, to znamená fotit velkou hloubku ostrosti. Přechodový filtr. Už jsme si o něm trošičku povídali, je to takováhle drahá, těžko se to namontovává, je to docela náchylný na rozbití. Zakryje tu horní část a tu spodní část tu pustí. Takže tohle je bez přechodového filtru s přechodovým filtrem. HDR technologie, vyfotíte to jednou normálně, jednou z EV do minusu, jednou do plusu, pak se to složí dohromady, výsledkem je něco takovéhohle. Ale může se vám stát, když ty světelné podmínky ráno nebo podvečer nejsou úplně fajn, nebo máte špatně nastavenou barevnost, takže pak z toho vyjde takováhle odporná žluto-citronová fotka. Co s takovouhle fotkou se dá dělat? Buď vyhodit, anebo ji převíst od stínu šedí. Můžete použít různý nástroje, které vám pomůžou dosvítit tu scénu. A tohle je zrovna ukázka, jak by se odrazka používat na herce neměla, protože ho nasvítí ze spodu a bude to ošklivý. Profesionální krajináři nebo kameramani a osvětlovači filmu, ty měřejí speciálním expozimetrem. Rozdíl je zde. To je rozdíl mezi měřením expozice aparátem nebo kamerou a mezi měřením osvětlení speciálním expozimetrem. A je to drahý, normální smrtelník to nepotřebuje. I když dáte foťák na stativ, tak se může stát, že fotka bude máznutá tím samotným cvaknutím toho zrcátka. Čím starší foťák, tímto cvaknutím může být důraznější a opravdu způsobí chvění. Takže doporučuji najít návodu k foťáku, jak se zapíná zrcadlovky. Samozřejmě předsklopení zrcátka. Na první zmáčknutí se předsklopí, na druhý zmáčknutí se exponuje. Ideální kombinovat předsklopení zrcátka s dálkovým ovládáním aparátu. To pak samozřejmě zajistí úplně v pohodě poměrně ostrou fotografii. Před akcí doporučuji být na místě včas, vyhlídnout si to správné místo, pokud se nacházíte v lokalitě, kde lze očekávat větší množství těch fotografií, podívat se správně na tu kompozici, případně zaostřit předem, protože když přijdete pozdě, tak foťák vidí tmu, a v té tmě nezaostří. Takže jít předem, zaostřit si, zamknout třeba ostření.
Zda jsou hezčí atmosférické efekty ráno nebo večer, závisí na konkrétní situaci, na konkrétní lokalitě. Takže tohle je třeba jezero Bled ve Slovensku brzy ráno, nic moc, ráno už vůbec, myslím teď světelně nic moc, a podvečer, až kýčovitý podvečer a večer. Úžasný jezero, a my jsme měli to štěstí, že jsme se tam ocitli v okamžiku, kdy se tam objevila takováhle prostě úžasná světelná atmosféra, nic takového se snad v životě neviděl. Takhle už to vypadá po západu slunce. Jižní Čechy, kousek od chalupu, efektní fotky je založen na použití polarizačního filtru. To je samozřejmě polarizační filtr, třikrát zmenší množství světla, který dopadne na čip, takže byl potřeba stativ. Polarizační filtr dělá hezčí oblohu, ukázáno zde. A pokud fotíte pod nesprávným úhlem nebo správným úhlem, podle toho, zda chcete nebo nechcete, tak buď odstraní nebo neodstraní odlesky ve vodní hladině. Tady to bylo focené pod úhlem, kdy vodní odlesky ve vodní hladině zůstaly zachované, ale třeba tady jsem to schválně fotil úhlem, kde po nasazení polarizáku ten odlesk zmizí a v tomto případě je to samozřejmě špatný. Úžasná světelná atmosféra z Vysoké školy ekonomické, ještě než tam postavili ty nový baráky. Jakmile vidíte nějakou hezkou světelnou atmosféru, což je většinou před změnou počasí dramatickou, myslím, bouřka, nebo po, a vidíte, že se něco děje na obloze, tak koukejte rychle se dostat někam, kde můžete zachytit větší část oblohy. Takže zase úplně neuvěřitelná barevnost, skutečná, jak to skutečně vypadalo. Kdybyste tuhle fotku teď otevřeli v editoru a snažili se vyvážit bílý podle toho, co tam je skutečně bílý, kliknutím na bílý auto, tak pozor, přicházíte o tu světelnou atmosféru. V létě se občas objevují takovýhle zelený pruhy krátce po západu slunce. Je to speciální meteorologický atmosférický efekt. Pohled na Sněžku, normální, luční bouda vepředu. A podívejte se, co s tím dokáže udělat příroda. Chci to vzhůru trošičku později třeba, nebo naopak, jako v tomto případě, si přivstat a sledovat a fotografovat. Nafotíte většinou hodně fotografií a pak z nich vyberete těch pár správných. Tohle to vypadá šíleně dramaticky, ale ve skutečnosti to je vlastně aranžovaná fotografie, protože to je 5 minut před odjezdem poslední lanovky. Tady se kolega opírá o zábradlí terasy před lanovkou a to lano tady, to je tam vlastně jenom hozený. To je takovej podvod. Světelné zdroje, lampy, svíčky a podobně, je úplně super. Oživí to tu kompozici. Praha je úplně super, tady si můžete najít těch zákoutí, ať už v interiéru nebo v exteriéru, spousty a ta kompozice bude potom zajímavější. Takže to je pro Pražáky klasický téma, rozsvícené lampy, zbytková modrá obloha, modrý obloze a zamračený obloze se ještě dostaneme. Samozřejmě nezapomínáte experimentovat s tím vším, o čem jsme se bavili, to znamená s úhlem. Někdy právě tu fotky z netradičního úhlu jsou velice zajímavé. Tady je sice černá obloha, ale tady mi to nevadí. Možná by dokonce rušila, kdyby byla namodralá. Ale všimněte si fantastické kompozice. Jak ty linky zbíhající se navedou oko na ten Karlův most a to oko pak přeskočí na Pražský hrad. Tohle si myslím, že je úplně ideální místo na novotní zalávky, že na focení panorama Prahy.
ty auta a lidi dole, většinou se lidi snaží je tam nemít. Ne, patří to. To přece patří k té ulici. Takové je to takový vytržený z kontextu. Nebojte se tam nechat tu atmosféru velkoměsta. Modrá, namodrá obloha. Tady ještě dosvícený nějakýma efektama. Světla, namodrá obloha a mlha. To je úplně super. Super. Ještě když ty budovy jsou nasvícené světlama s různou barevnou teplotou, tak je to ještě zajímavější. Ale musí tam být to zbytkový modrý světlo. Jo, o chvilku pozdějc a už to ztratí ten šmanince daný kontrastem mezi teplejma a studenýma barvama. Tady ještě navíc oživený tím fotografem napřed. V ohňostrojích už jsme se bavili, takže to nejdůležitější objekty buď vepředu nebo vzadu, ty by tam měly něco navíc, kromě jenom těch efektů ohňostroje. A to je to, co už jsem taky říkal. Nastavte si třeba 30 vteřin, 60 vteřin, zakryjte si objekty, fakt vždycky, když tam něco vyprskne, tak ho odkryjte, zase zakryjte a nebudete pak muset skládat ty jednotlivé fotky ve Photoshopu. To je to zlatá hodina. Podvečer, nic moc, zamračíno, ještě nic moc, už to začíná být zajímavý, teď už je to hodně zajímavý, teď je to super zajímavý a teď už je to obloha černá, už to tak zajímavý není. A po ránu to je opačným gardu. Zajímavý, hodně zajímavý, už méně zajímavý a nezajímavý. Jo, tady jsem měl říct o té zamračené obloze. Ten efekt té modré oblohy, to je vlastně zbytkové světlo, který proniká krz zamračenou oblohu. Čili vy můžete tuhle tu efektní studeno-teplou fotku vyfotit, i když ve skutečnosti bylo zamračeno, kde to zbytkové světlo proniká a aparát ho zachytí. To sluníčko zapadá strašně rychle, takže včas si najít stanoviště. Taková klasická situace, jedete někam, tam se strašně těšíte, teď si na webu najdete ty fotografie, které tam lidi nafotili, ale nemusíte mít zrovna to štěstí, že se tam ocitnete v tu dobu, kdy to nafotili. Nenechte se tím rozhodit, můžete mít stejný štěstí, jako jsme měli my, že jste se ocitli na severním okraji Grand Canyonu a opravdu to vypadalo, že to bude blbý, že to nevyjde. A my jsme měli to obrovské štěstí, příroda se nad náma smilovala, že najednou takhle zprava se v tom proužku mezi horizontem a mrakama objevilo to sluníčko a teď najednou začaly cvakat zrcadlovky všech těch, kteří jsme na tom fotopointu byli. A to člověk neví, jestli má fotit proti sluníčku, nebo má fotit to, co původně fotit chtěl. 200-300 fotek během několika minut a pak ještě jako třešničku na dortu se tam objevila druhá. Z čeho máte radost. A další velice fotogenickou oblastí, kromě Grand Canyonu, je Bryce Canyon. No a tam se rozhodně vyhněte místům, kde jsou lidi, hlavně v poledne. To je vodiče. Bryce Canyon, fotky z Bryce Canyonu nebudou fungovat, když bude sluníčko za mrakem. Tam to chce opravdu, aby bylo sluníčko. Ideálně brzo ráno nebo podvečer ukážu. Pokud fotíte přes den, tak je ideální, když jsou mraky a najednou krz ty mraky to sluníčko nasvítí přesně to, co chcete, ale jakmile začne sluníčko klesat, tak zase začínají zrcadlovky cvakat o 106, protože se tam před váma objevují tolik krásných věcí, že nevíte, co dřív fotit, a pak najednou konec, šmitel, sluníčko se vypne a už bývá jenom smutně koukat, jako byl ten smutný Španěl, který tam přišel bezvadně vybavený a
byl smutný, málem brečel, že musel být na rodinný večeři a přišel pozdě, tak jsme se s ním domluvili a poslali jsme mu pak nějaké naše fotky, které jsme tam nafotili, měli radost. Ráno. Ráno to je podle mě nejkouzelnější v Race Canyonu, ale je nutno si uvědomit, že je to skoro 2500-3000 metrů nad mořem, takže ráno je tam opravdu zima, je potřeba na to být vybavený, musí vzít dokonce vařič. Ale to, co se odehraje potom, to je odměna za to příkoří, za to vstávání z teplého spacáku. Jo, a snažte se zachytit ty první paprsky toho sluníčka, který modeluje krásnou světelnou atmosféru, naprosto neuvěřitelné barvy, jak to pozvolna to sluníčko jde nahoru, tak se mění ta světelná atmosféra. Nezapomeňte samozřejmě udělat klasickou fotku, která velmi obtížně chápatelný, protože sluníčko je schovaný tady za tou věží, takže teoreticky by ta věž měla být černá, ale není, protože tohle je vlastně čočka. A ta čočka posílá světlo na tu zadní stranu té věže. Na zábradlí speciální místo, kam se máte postavit, kterou hodinu, abyste to nafotili. No, pokud jenom čekáte, kocháte se stejně jako ostatní, protože to už je vlastně konečná. Neříkám, že Race Canyon není hezký v poledne, hezký, ale ty nejkrásnější fotky vznikají ráno nebo večer. Tak asi by to bylo hezký třeba za nějaké bouřky tam, asi by to bylo i hezký, kdyby byl sníh. Takže i když vidíte třeba, že ta světelná atmosféra není nic moc, zkuste vydržet, počkat, třeba to dopadne dobře, jako dopadlo dobře tady. Takže nenechte se zneklidnit, blbit počasím, třeba budete mít štěstí. Udělejte si víc fotek s postupem času. Jo? Připravte se na to, že tady někdy to sluníčko vyjde, za sněžkou, buďte na to připravený a jakou výzvou je zachytit ty první paprsky sluníčka, ať už za sněžkou nebo za mořem. No to bych řekl, že je skoro povinná jazda zachytit to sluníčko, ale ta vajka vypadá ponožka. Ne? Takže tohle z toho. Nebo naopak, když to sluníčko zajde, tak tady zase ty paprsky večer nějakého fjordu v Norsku pěkně. Jakmile to sluníčko vyleze potom nahoru, tak už moc kreativních možností není, to už pak můžete dotit opravdu jenom takové siluety nebo jít na hřbitov. No a siluety ale jsou pěkné, samozřejmě. Siluety jsou pěkné. Tak, tady jsou nějaké rady, kde měřit středně osvětlené objekty, to jsme si říkali. Interiér. Libor Krsek, učí garantem výuky fotky na oboru multimedia, ale je sportovní fotograf, takže dokáže být strašně hbitej, předvídavej. Tady fotil v Atriu Vysoké školy ekonomické a moderátoři byli nasvícený jedním pevným světlem, ale Libor z těch sportovních fotografií dokázal vyčíhat ten okamžik a to místo, kdy jsme se ocitli tedy v tom nasvícení toho jediného bodového světla. Docela hezky vypadá i takovýhle fotografie. Kompakt, blesk a ISO. Nějaký jeskyni pro vás, to je jedno. Tak to je smrtelná kombinace. Když u outdoorového kompaktu dáte takovouhle citlivost, zapnete blesk, ono to sice synchronizuje čas na 1/60, ale je to zašuměná fotka a ten blesk stejně osvětlí jenom to vepředu a ne tady to vzadu. Vy můžete ten blesk použít, aby se vám synchronizoval čas na tu 1/60, kde ta se dá udržet ruky. Ale pak vám nezbývá nic jiného, než fotografovat ty objekty, které jsou nasvíceny. Tak a tohle je smrtelná kombinace,
zase blesk, vysoká citlivost, prach, Avignon, slavný most, prostě tímhle způsobem nevyjde. Outdoorový kompakt opřený o lavičku, takže nakonec nezbývá nic jiného, než si zajít do kempru pro tu zrcadlovku, stativ a vyfotit to pořádně. Už jsme mluvili o těch hvězdičkách, když dáte vyšší clonový číslo, tak ty efekty hvězdiček budou pěkný a dokonce můžete vyfotit sami sebe tím, že si nastavíte opravdu delší čas, 30 vteřin, postavíte se tam na nějakých 10-20 vteřin a pak strašně rychle zmizíte. A tím vznikne tenhle ten efekt těch několika vrstev. Odrazy světel, ať už v nějakých objektech, na stole, odrazy jsou úplně super. Odrazy ve vodní hladině, to je jaký krásný, krásný témata. 30 vteřin krásně rozmazalo vlny v moři, současně rozmazalo mraky. Krásně rozmazané mraky. Ten efekt letící oblahy úplně super. Mlha a inverze po ránu nebo večer, super. Musíte si vybrat místo, o kterém víte, že odtamtač to sluníčko vyjde a pak už jenom čekat. Čekat a efekt městské fotky je zaručený. Jižní Švýcarsko, kraj Wallis, 12 mm široký objektiv, tím jste pouze zachytili situaci, ale to nejkrásnější se odehrává tady. Takže nasadíte dvoustovku a přitáhnete si tady tu úžasnou scenérii. Samozřejmě, protože jste použili dvoustovku, tak to z ruky nedáte. A pak bude to třeba docela překvapený po návratu z dovolený, že jste vyfotili ještě helikoptér. Takže je to obtížný, ale ty fotky, které pak nafotíte za těch obtížných světelných podmínek, tak z nich máte větší radost, než když se to nafotí normálně. 1,50, vidíte adekvátní objektivu 2,20. A je to docela hezky, hezky prokreslený, málo lidí. Experimentujte. Můžete využít třeba daťák, z kterého promítáte na lidi něco na plátno a na lidi instantfor. Studenti Vysoké školy ekonomické by měli říct, že toto je, kde to je. Student Vysoké školy ekonomické správně řekne, že to je přece, když se vejde z italský do školy. A já to ukazuju proto, že tady bylo hodně různých světelných zdrojů, takže bylo velmi obtížné zachytit tu barevnost tak, jak skutečně vypadala, už ani nevím čím, nějaký experimenty s těma ikonkama bílý, a tady je ukázka, jak snadno se to dá zkazit. Šum. Tak, přátelé, znova to opakuju. Šum vzniká s délkou expozice a se zvýšením citlivosti. A když se to zkombinuje dohromady, tak to je prostě pro tu fotku naprosto smrtelný. Jo, a kromě toho ještě šum vzniká zahřátím čipu. Jo, buď že extrémní teplo, nebo že necháte ten čip exponovat hodně dlouho. A tím ukončíme první část toho nočního focení a chvilku budeme